Photoshop je nejznámější program pro zpracování obrázků. V tomto videu vám ukážu, jak snadno a rychle začít během 5 minut. Chcete-li vytvořit nový pracovní soubor, zvolte soubor, nový soubor nebo stiskněte klávesu Ctrl N. Chcete-li soubor, otevřít nebo Ctrl O, nebo soubor jednoduše stáhněte do programu. V této pracovní oblasti můžete změnit název, velikost nebo rozlišení. Označení průhlednosti se používá šachovnice. První věc, kterou uvidíte po otevření programu Photoshop, je rozhraní. Konkrétně pracovní plocha, velký prostor uprostřed, tam se odehrává kouzlo. Panel nástrojů, na něm jsou všechny nástroje. Klepnutím a podržením na některý z nich se zobrazí nabídka se všemi ostatními. Šta nabídek je nahoře, tam se mění parametry, pro větší pohodlí rozdělené do kategorií. Na panelu možností se zobrazují hodnoty vybraného nástroje. Pokud se jedná o typový nástroj, jsou v liště aktivní pouze jeho parametry. Stavový řádek, po kliknutí a podržení se zobrazí další informace o souboru, velikost, rozlišení, barevný profil a další. Panely umožňují rychlý přístup k různým funkcím. Chcete-li ušetřit místo, můžete je sloučit. Ve výchozím nastavení jich vidíme jen několik, ale ostatní můžete snadno zobrazit a skrýt. Úplný seznam, v nabídce okno. Nejdůležitějším panelem jsou vrstvy. Prostřednictvím vrstev budete pracovat právě s jednotlivými částmi obrázku. Klepněte sem nebo stiskněte klávesu Ctrl+Shift+N pro vytvoření nové vrstvy či Ctrl+J pro vytvoření kopie. Pokud chcete vrstvy sloučit, posloučit z nabídky pravého tlačítka myši. Jednotlivé vrstvy můžete snadno seskupit pomocí klávesy Ctrl+G nebo kliknutím pravým tlačítkem myši Seskupit. Dvojklikem na pozadí z něj vytvoříte vrstvu. Pokud chcete vymodelovat vrstvu úpravy, transformace nebo klávesy Ctrl+T, klikněte pravým tlačítkem myši a zobrazí se nabídka s nejběžnějšími příkazy. Při podržení klávesy Shift se zachová poměr stran a při podržení klávesy Ctrl se posune každý roh zvlášť. Pokud chcete otáčet, pohybujte myší, dokud se neobjeví tyto šipky. Potvrzení provedete klávesou Enter, zrušení změn klávesou Escape. Tato ikona značí, že vrstvy nejsou rastrované, chcete-li to provést, zvolte rasterizovat z nabídky nebo vrstva, rastrovat, chcete-li na vrstvu například malovat. Jedním z nejmocnějších nástrojů Photoshopu jsou výběry. Pomocí nich můžete vybrat jednotlivé části pracovní plochy. Nástroj marký umožňuje vytvářet obdélníkové nebo eliptické výběry a nástroj laso umožňuje vytvářet libovolné výběry. Klávesa Ctrl výběr skopíruje a klávesa Ctrl jej vloží do jiného dokumentu. Chcete-li změnit jas, kontrast nebo barvy, přejděte do části úpravy obrazu a vyberte z ní. Kombinace kláves pro odstín a sytost je Ctrl U. Odstín je hodnota barvy, sytost je její procentuální hustota a světlost je množství odraženého světla. Klávesa Ctrl L zobrazí okno úrovně a klávesa Ctrl M okno křivky. Ty se nejčastěji používají k úpravě světlých, středních nebo tmavých tónů. Pokud si nejste jisti, důvěřujte oknu automatický odstín nebo automatické barvy z nabídky obrázek. Chcete-li vytvořit negativ obrázku, stiskněte klávesu Ctrl I. Přidejte text pomocí klávesy Type nebo Ctrl T. Chcete-li text upravit, dvakrát klikněte mezi písmeny. A odtud změňte písmo, velikost, barvu nebo zarovnání. Ve Photoshopu máte k dispozici širokou škálu filtrů, například zaostřit nebo rozmazat. Ty najdete v nabídce filtr. Běžně se používají také styly. Z této ikony se přidává vržený stín, zář nebo reliéf. Pokud chcete změnit hodnoty, dvakrát klikněte na položku FX. Oko před každým efektem jej zapíná nebo vypíná. Každý styl lze kopírovat. Klikněte zde pravým tlačítkem myši Kopírovat styl. A opět na cíl Použít styl. Chcete-li odstranit již použitý styl, vyberte možnost Vymazat styl. Klávesa Ctrl zruší poslední akci a Ctrl Alt zruší několik posledních akcí. Nedílnou součástí programu jsou masky. Masku na vrstvě vytvoříte klepnutím na tuto ikonu. Zvolte štětec nebo Ctrl B a malujte bílou barvou pro zobrazení nebo černou pro skrytí z obrázku. Hranaté závorky mění velikost štětce. Stisknutím tlačítka X můžete rychle přepínat mezi dvěma základními barvami. Dvojklikem vyberete jinou barvu a pomocí pipety vyberete jednu z obrazovky. Pokud rádi mažete, vaším nástrojem je guma Ctrl E. Vytvořené obrázky uložíte, soubor uložit nebo soubor uložit jako. Kromě umístění můžete také změnit formát souboru. Kdykoliv potřebujete uložit jednotlivé vrstvy, zvolte PSD nebo TIFF. To byly základy Photoshopu vysvětlené v 5 minutách podle mě, Rosena Dukova. Pro další tipy a návody se přihlaste k odběru kanálu.